Veselé vůčení. Hele. Ani... Vy už to máte praxi. A hovno mám praxi. No a on se to chce naučit. Já jsem to naučil. Mám druhou stranu ještě. Já mám druhou stranu. Zdravím potřeba tak lipnou kapu. Já když to zabíjal kapu, tak jsem vždycky vzal pěkně. Nech tam má to pěkně. No takhle nevím, si to třeba chce brátím a nech tam. Ne, já jsem to právě chtěl stáhnout. Takhle to doděláš a dotáhneš to v té hlavě a zbytek potom oškrábneš, jo? Takhle. No, tak si dělej. Makej. Ale další. Hele. No pečenka, ty ještě ty ne? Já? No. Ty to teďka, že ho máš chytit, ne? Tady mu trofí. Nesále, jak kůži si jde na polívku. My to pečemu i z kůží. Ono jim to chutná. Jo, dímu. Tačka to má nás kůží. Ještě má penízkama. Ale to tak, ne, to zase ne. To tak to mi se bere ta brýlo, ne? Když mi to dáváte s penízkama. Ne, s penízkama ne, jenom s tou kůží. Ne, on jí vidí penízku. Teďka dostane sála z penízku. Hele, Káťa, tohle je moje ryba. To tak si pane se nemůžná říct. To tvoje ryba? Já. Tohle je moje ryba. Sále, ještě si dostanou kapunou, už to budeš umět. Ne, no to, že to dělá poprvý dobře. Si s tím pěkně vyhraju. Jo, no, tady do půl noc. Různě ty je tady někde. Ty je pevíku, ty bys mě nedal za mírou pustit centrálu, viď? Není ano, problém. Geny. No, dobrý.